Hello, já jsem gotový, ty to gotový o Minecraftu, mapy Superstar Inferno Sky 2. Si chtěl, docela mám tu chuť, a zase bych se docela rád pohnul. Aby se taky potom někdy mohl věnovat i jiným věcem, než je Superstar. Plánuju si koupit za první Minecraft na svůj účet. Ne na ten, co mám teďka, Momás toto. Abych měl normální, svoje hezký, krásný český jméno. A potom bych možná někdy udělal i Technic Pack. Sice jeden nejmenovaný člověk říkal, že je to nuda, a ten samý nejmenovaný člověk říkal, že je nuda, je super hostel. No, může to být nezábavný, ale nuda to rozhodně být nemůže s tou spoustou akce, co tu máme. Tak já si kouknu, co všechno u sebe mám, protože je docela dobře, mám zbaleno. Překvapuje, mám u sebe i dost chleba, to jsem zasazoval potom. Tady mám ještě nějaký zásoby pro jistotu. Žídlo mám spoustu. Nemám v dobrém stavu brnění. Já jsem si sem nanosil brnění, takže tady to asi sundám, protože to by asi moc dlouho nevydrželo. Špatné je, že nemám level, abych si to mohl enchantit. To se mi nelíbí. Hej, já jsem si sedl špatný. Jsem nechtěl. Chtěl zjít boty. Ne, kalhoty, no kalhoty tam jediný vlastně nebyly. A víte co, já si to ještě nechám, to ještě chvíli drží. Kalhoty jediný nejsou v té v kasárnách, v kasárnách si tam je zbroje a všechno, ale kalhoty tam nejsou. Což je smutné. A čeknu, jestli mám správně nastavení, easy. Jo, všechno je v pohodě. Na normál hrát nechci, protože teďka to sice není moc těžký, ale nechcem to mít až moc těžší. Jsem si vzal ten slabší sign, který není ani trošku tak skvělý, jak ten předchozí. No, ale nebudeme smutnit a vyrazíme. Minule jsme splnili Intersection 1. A z Intersection 2 mi, pokud se nemýlím, zbývá už asi jenom jeden nebo dva sektory. Myslím, že ještě tam nějaký území, ta se musím kouknout. Co to je? Jo, tady už jsem vlastně byl. Tak už asi poslední, tady. Nevím, co to je Shredred. Bohužel, to vám nepřeložím, nevím, co to je. Logicky si to umím docela dobře, ale tady to netuším, co to je. Když tak to můžete napsat v komentářích, já bych nebyl jiný, jak se kouknu na mobil, ale jak už jsem říkal, jiný jsem, takže a jak. Takže pokusím vylíst nahoru. Tak. Napapám se, trošku jsem pro jistotu stišil zvuky. Minule jsem měl nějaký bugový mikrofon, že jsem byl méně slyšet. Snad už se to nebude opakovat. Tak. Problém tady je, že my absolutně netušíme, kde ta vlna je. Tam je tma, takže tam by rozhodně něco být mohlo. Já se vydám spíš na tady tu kamenopísečnou planetu. Protože tam není tma, není tam asi tak tolik mobů. Tady to vypadá jako, že je to bližší. Zvláštní planeta. Vůbec tady to je zvláštní, docela rád bych to viděl jako, že z výšky. Bych se proletěl. Doufám, že se to nepropadne, radši to budu stavět tady. Takže já jsem si vzal sebou i nějakou tu vlnu z minule. Takže to ještě tak můžu postavit, budu stavět i z ní. A ještě dostanem tady tu 16 kobu, protože to je docela otravný, zabírá to místo v inventáři. Tak. Ale tamhle to, ten písek, jak by tam je a jen spadnout. Tak, použijeme naši vlnu. Já chci neplýtat stavní materiály, co to tam sakra letělo tam vlevo. Nějaká nudle nebo co to bylo. Tak už jsme tady. Tam už něco vidím. Co to je? Nějaké hory. Pokračujem. Oh, železo. Jaký uhlí to je. To železo. Rozhodně nebudu těžit teďka. Takže to by byla nuda na videu, možná to těžím oskvělý.
Ale spíš natěžím tamto, protože tamhle se mi zdá poněkud bezpečnější. Juuu, zlato! Ještě aby tu byly diamanty. Ale tak to se mi líbí, zlato, zlatíčko moje. Budeš moje! Budeš! Já jsem takový hamižný, já mám rád za to. Tak tady bych to začně odkopal, protože bych si akorát odkopal most. Co to je? Mini slimík. Potřebuju slime boy? Odpověď je ne. Pistony tady stát nebudu. No, tak já neodolám si trošku za to nevzít. To mi musíte odpustit. Když já mám vlastně zlata víc než železo. No tak, offscreen sem půjdu. Trošku to tu povytěžím, protože je to spoustu surovin. Spoustu uhlí, železa je tu taky dost. A zlatíčka taky dost, takže určitě sem půjdu. Teda, pokud se mi bude chtít, a nebudu vidět. Máme nějaká moc ošklivá věž. Z toho. Teď mi to vypadlo. Ajajaj, ale zlato, hodně zlato. Ty brže, mi to vypadlo. To je vždycky, prostě si říkáte, jak to nikomu může nevědět. Pak vám to vypadne taky. Obsidian. Obsidian se to jmenuje. Jasný. Tak vysekej se, zlata je tu hodně. Já trošku, abych tam byl jako, abych ušetřil. Tudy půjdem. Wow, to je zlatá železa, je to taky dost. Kdyby takhle ještě tu bylo diamantů. To by bylo fajn. Koukám se na hodinky rovnou. A tam mám 13. Pomalu se smívá, ale my to snad naštěstí stihnem. Protože v noci by tu být by bylo opravdu nemilé. Protože kostivci by tu byli a... My mají tak ve zvyku, tak už si na to zvykli schazovat mě. Jdou do stráně, tak to bych jim nerad dopřál. Celá nerad bych jim to dopřál, takže zkusíme trošku chvátnout. Tady to spadne, tak ne. Fakt hodně ty zlata. To ani nemůžu vytěžit. Ani k čemu by mi to bylo. Když já mám za to tak rád. A i tak vlastně těžit nebudu. Musím, že ani to železo možná ne. Tady se mi tohle fakt nelíbí. Či to postavím tady. No. No, ještě tam to asi podpora bylo, ale nerad bych dopadl, jak tady ten písek, co právě padá dolů. Tak se trošku pochvátnem, protože už se blížíme k té věži. Co zajímá, že tam taková věž. Já úplně vidím, jak je plná spawnerů. To je dobrý. To je zase nějaká windowsácká hleška. A je, už se spawnuli. No. Si vůbec neodletěl. Aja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 j
co, protože se to tam dá přejít, jo, dá. Což je docela v pohodě. A moje, ten vstup je tam trošku zabarikádován, běž pryč, ještě mi tady bouchneš. Jo, vás tu je vši, dost. Kdybych měl svůj Super Sync, tak by to bylo miliardakrát lepší. A i takhle se s tím, tady tím se s přesou taky docela dobře vypořádám. Sice na to spotřebuji mnohem víc rán, ale... Tak tebe jsem nechtěl zabít tímhle, protože ti jaká odhodím a ty po mně budeš moc zastřelovat. To já nechci. A ty ještě žiješ, nějaký Terminator. Ne? Tak se najíme. Počíváme ho trošku to, jídlo. Tady by se hodil ten mod na inventář, tyjo. Mi to taková hodilo do hned další pojivku a uskladnilo. To by bylo hned jednodušší. Chtěl tak, kdyby mi třeba do... Wow! Hej, tak to je super, to je skvělé. Já jsem tak jako doufal, že najdem ty diamanty, a tak to je... Wow! Tohle je super.
Bohužel jsem na trošku nebezpečných místech. Což se mi nelíbí. To ani trochu. Když říkám trošku nebezpečných místech, tak myslím docela dost nebezpečných. Přímo u dna to tam je. Ajajaj. Kolikrát už jsem dneska řekl ajajaj. Asi hodněkrát. To omluvte, prosím vás. To je jako všechno, co tady dělám, omluvte. To budu muset ty diamanty nějak podestavit, no to se mi nechce. Ach jo. Tady je evidentně vstup do dungeonu. Hele, oni jsou tu nějaký na povrchu diamanty. Tak či se kouk. Dobrý. Já mám si sniper dva. Ha, sakra. Ej, vy jste dva, to není fér. A už si jenom jeden. Tak, hop, hop, mají tu nějaký spawner. Uhu, diamantíky. Vy diamanty, bitch. Jsem na tebe. Hoho. Tak konečně budeme muset dodělat ten poslední blok. Wow, tam jsou taky. Tak to vypadá, že budeme mít dost diamantů. Abych mohl dodělat ten blok z diamantů, já už jsem přemýšlel v obětu a doufal jsem, že nějaký najdu. Protože v tom pekle přece jen to bude pekelný, jak už jsem říkal. Tady těch diamantů je. No je. Ještě potom si udělám nějaký krumpáč diamantový a zkusím najít třeba i těch 10 levů, ono až mi z toho už třeba se mi stalo, že mi z toho padla Fortune jednička. Kdybych jako ještě byl na tom líp. Tak už jsme stoupili do obsidianové pevnosti. Mohli bychom to tady nějaký očarovat, že bychom se nějak prokopali, protože hej, proč si mi dali dvě? Protože tady to snad bude možná trošku nebezpečný, ale snad budeme věřit, že ne. Těch creepů je tu nějak hodně. No jasný, no, to jsem věděl. To mi bylo hned jasné, tady z druhé strany bude jaký? Ne? Ne? Já jsem teda neočekal. Máme vlna. Já jsem poprvé řečeno očekal, že to budou nějaký schody. Co si jako o sobě myslí? Hej. Hej. To jako tady nejsou žádný schody. Jako se tam mám nahoru vydrápat, jo. Prokopat se ještě obsidianem, řekni, co. No. Musím měl teda vzít víc stavebních bloků. No, ale oni se mi vrátí, že jo. Tak rychle. No, tak zase ne moc těžká vlna. To já jsem zvědavý, jak to bude v tom pekle těžký, a tam budou ty gásti. A ty druhý, na kterých jméno si nespomenu. Pro boha, tak Ghast. On by se tady měl spawnovat Ghast, Tak už vím, proč to... Rychle, kopej! Než se spawné. Tak už vím, proč to by to mělo být tak těžký. Rychle, dělej! Počka, Ghastí spawny vybuchnou, ne? Do prčic, to se mi vůbec nelíbí, jo. Už dělej, kopej. Ty už to rychuje. Dělej, on se spawne. Ne. No už je tady domůžit. Ale tak, ahoj Yoshi. Budu vřele doufat, že se budete spawnat jen venku. Au. Ty brdě, oni by se asi měli spawnat tady. A zatím jsem tu teda, žádnej tu není naštěstí. Ty brdě. Tak, jsme tady. Žádný gas se nic nespawnil. Nějaké torče, ty se hodí, už trošku docházely, zlatá jabka se taky hodí. Šípy se ani moc nehodí. Cyanovou mám rád. Kvůli cyanogen módu. Ale to je trošku jiný příběh. Takže... Vezmeme si sekírku.
Jo, mám ji, už jsem sebe. Už jsem se, takže ji mám u sebe. Budem. S těma gástama je to trošku nedomyšlený. On je evidentně za druhé straně asi creeper. Ale tak to je jeho mínus. Takže kopem. Aspoň potřebuje nějak tu sikirku. Protože jsem s ní zas tak moc nepracoval. A jo, jistě zpátky jsou jistak bez dvou dřev. Už tam skoro budem. Ještě dvě, jedno a je to. Tak, teď už se dokopeme krumpáčem. Jo, tak, tudy ven. No, tam a nahoře je ten spawner. Já jsem tam odezdal ty šípy. To je fajn. To je fajn. Já jsem se takhle dobrovolně zbavil šípů. Oh, když ty jsi nepřesnej, to nestříš ani na mě. Pojď, pojď, pojď! To je volejbal hrajem. Přásku. Tak pojď, op. Ježíš, to je tak nepřesnej, s tím už přásku nehraju. Nejschopnej si mi nahrát pořádně. Naraj! On už taky nehraje. Jo, tak tady si trošku spawnu, chlapců. Když jsem to osvítil. To je zajímavé, jak takhle půjdu jen tak na normálním tom. Normální denní v oboze. Fakticky nezvyklý. Jo, skeleton. Hoř, skeletone. Ty po mě nejdeš. To je chyba. Takže já odsud vypadnu. Protože nemám šípy a... Gás mě tu úplně kud znepokojuje. Ale vemu si ještě pár diamantů. Na cestu. Abych si mohl udělat nějakou dia výbavu. A mi se to tady začne se jí propadat. To jsou takový nejsnadněji dostupnější diamanty. To už jak v Planetoids, tě, když máte diamantovou planetku. Bych ti hodně, hodně, diamantů není nikdy dost. Kdybych jich měl 10 staků, tak jich chci víc. Zvlášť když jich nemám 10 staků. Na Valté jsem, všechny chci. No a už to nebudu plejtovat, kolik mám. Tak ještě dotěžím ten stack. Potom si udělám ten fortune krumpáč. Kolik, jo, akorát 64. Tak odsud vypadnem. Nějak. Tudy. Pauk mi nechce ublížit teď, jeden. To my víme. Takže se asi vrátím domů. No ne, já nemám vůbec tušení, jak dlouho nahrával. Já jsem to teda moc neudělal. Takže ne. Kdyby nebylo rozbitý to s těma gástama, tak by to bylo asi lepší. Tak já se rychle dostanu k vlně, teda. K našemu Victory Monumentu a dám do toho hned dva. Dám do toho hned dva ty dvě věci. To bude úspěch docela. Těch surovin tu je opravdu hodně. A běžně těžím jenom ty diamanty s nějakým fortune krumpáčem, snad mi padne. No, s těma levelama, co mám teď, asi ne. Ale prostě s 12 levelama mi pad fortune jednička. To už docela řekl bych kde. Já jsem sem přišel tudy, že jo. Já používám tady ten vektor rychlostí, za prvé je to wow, nebezpečnější a zábavnější. Je to rychlejší pro vás, takový snesitelnější. To použiju spolu s kamikaze stylem tady. Měl se tam dostat, jsem to mohl střihnout, a když mám ten vektor, tak to nebudu střílet.
To tady prosvištím, kdy jsem se sem dostal tudy. Tak sprintuj. Když tě máš ten aktuar. Rychlejc. Jsi nějaký běžec? Nejsi. Jsi prd. Rychle. A teď už to došlo, že jo? Ještě ne. Teď to došlo, no. Super. Jo, kudy jsem tudy. Najím se, zase dejím tu ovou pojivku, ty oby jsou fakt výživný, jak jsem říkal. Výhoda hub. Přijdete, máte od nich zasvině inventář, ale než se vám ten inventář zasviní prostě na max, že ho máte plnej, tak už to víte, už vám zabírá jenom jedno pojičko. Takže ty houby fakt jako nejsou špatný. Navíc je to jako dost levný, dvě houby, to je, ze dvou hub se to udělá, je to docela výživný. Dvě houby to je nic, to z té jedné velké houby padne kolik? Třeba 5, 6, 7 hub, že jo? Možná, že by to šlo i zlepšit Fortune Krumpáčem. Nevím. Vím, že jenom Fortune Krumpáče jdou kopat jenom suroviny, jako z kterých vypadne už to. Takže jako uhlí. Diamant a možná i gravel. Možná i tohle. Flint. Nebo nějaký ten křemen, když to vůbec jak křemen nevypadá. Co to dělá z křemene, že jo? Vždycky nás učili, že z křemene se dělá to. Že když dáme dva křemene, jak udělá iskru, může to chytit. To je to fakt jak křemene vypadá. To vypadá... Nevím co, takový kámen jsem v životě neviděl. Takový černý, to je vypadá jako kus betonu. Tak jedeme. Už budeme u Victory Monumentu. No, tak snad aspoň nebude to video tak dlouhý. Mně se to bude rychle cenderovat. Tak, a sakra, tam jedna voda chybí. Tam druhá voda už být nemůže, ne? A jestli ona není náhodou někde schovaná nahoře na té věži, to by mě hodně štvalo. Tak uvidím, až se tam vrátím po ty diamanty. Tak, dáme tady cyanogenovou vodu. Tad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 
šedá, já jsem. Možná si kouknu i na video, nenápadně. A tam ukážu se, jestli je toto. Kde je? Protože se mi to tady nebude chtít hledat, takže tam teda diamantový blok. Už nám chybí jenom raz, dva, tři, čtyři, pět vln, pět vln. Z toho čtyři jsou v tom nedru. A jedna tu ještě někde zašitá. No už to pěkně barevný, pěkně. Já si asi vemu rychlost mojí a to už nevím, co bych tady dělal. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud ne, napište proč, komentujte, koukejte na ostatní videa, na World of Tanks třeba. Odebírejte mě, já jsem byl Gotvy a čau!